Tak dneska jsme oficiálně uvedli v život 10 elektrobusů, které začnou jezdit od příštího týdne v Hradci Králové, a 3 naftové autobusy. Elektrické autobusy potřebují na terminálu rychlé nabíjení a uvedli jsme i 2 rychlonabíječky, které jsou nově na terminálu instalovány. Autobus přes noční nabíjení, které trvá zhruba 6 hodin, tak se nabíjí přes noc. Na těch 6 hodin v Hradci Králové ujede zhruba 180 až 230 km. Potom v rámci čekání, které mají řidiči povinné v rámci pauzy 30-minutové, třeba tady na terminálu, se ten autobus půl hodiny dobíjí a dobije se zhruba na nějakých dalších 130 km. Každý autobus, který je v rámci dopravního podniku, denně najezdí 300 až 400 km, takže to 1 až 2 nabití mezi v tom dni dokáže obhospodařit celodenní jízdu autobusem. Celkově všechny autobusy, které v letošním roce nakoupíme, což je 20 elektrobusů, 9 trolejbusů s parciálním pohonem a ty 3 naftové autobusy, tak nás přijdou zhruba na 400 až 430 milionů korun. Částečně elektrické autobusy a trolejbusy jsou financovány v rámci projektu ROP 1, ROP 2, popřípadě projektu ITI. Tam je 85% financováno z těchto projektů, 50% z investic z dopravního podniku.